ahoj, tady Stella. A dneska si ukážeme takový trapkový album. Se samolepkami. Jo. Moc se těším. Já taky. Tady máme ten časopis. To album. 4 balíčky kartiček. A zde budou 5 kartiček. Správně, po 5 kusech. Tady ještě v tom albu máš 2 kartičky. Je tady plno věcí. Má hodně samolepek. Tady potom taky nějaký omalovánky. Je tam toho opravdu hodně. To je další omalovánky. No, máš co dělat? Tady máme takovou krásnou podložku. Kdo je tohle? Tohle je Marshall, Sky, Chase, Jabba. A tady máme jednoho novýho a to je Rex. Dinosauřek, tady vidíte. Ano, je to album na téma jakoby záchrana dinosaurů. Jo, před lávou, jak tam než vybuchla, tak je tam jich vezme s sebou, ať se schovají. Takže na těch samolepkách třeba budou i nějaký dinosauři. No. Tak jdeme na to? Já! Pak uvidíme na tady to video aspoň 300 lajků, tak si odhajíme tady tu Barbie, tady tubě. A všechny věci, co tam jsou za překvapení. Opatrně si otevři první balíček, ale opatrně, aby se nepřetrhla. Jsou to samolepky. Takový kartiček. Si je. Takový jich tam je. 5? 5? Když to spočítá, jestli to je správně. 1, 2, 3, 4, 5, tak to sedí. Máme tam dinosaury. Takže první samolepka je H26 a jsou tam taky dinosauři. Co tam máš dalšího? Tady toho. To je ten starosta. Zlej. Jo, já nevím, jak se teď jmenuje a mám to na jazyku. To je ten zlej, jak furt ohrožoval trapkový, ty patolu. 94. Co tam máš dál? Vidím dalšího dinosaura a to je H8. Takovýhle krásný dinosaurus. Vajíčka. A 105 jsou vajíčka. Co tam máš? Wow, tak ta je krásná. Jo, špitivá. Tady ta kartička se jmenuje Ryder. Takhle krásná, třpitivá a je to H11. Tak jdeme na další balíček. No rozbaluj. Jo, já se těším. Já bych tam chtěla Sky. To je ta růžová, já bych se jí tam taky chtěla. Ty mě napínáš. Jo. Tak ukážu, jaký tam mám. První. I tady to je nový. A máme tady Rexe. Je to číslo 3 a je to půlka. To bude velká samolepka. Jo, ty bych si chtěla mít Sky. Jo. My tady máme tohle. A pokračování té samolepky. To je 4. Jo. Marshall. A to je 131. Tak to se opakuje. První stejná. Jo. H11. Ty bys si chtěla mít Sky. A je to zase Ryder. Koho bych chtěla mít? Wow. 24. A je to Sky. A takhle krásná. To měla být druhá. A já jsem to taky rychle schovala, aby to byla ta poslední kvůli tobě. Já jsem to viděla, že jsi mě chtěla napínat. A koho bys si chtěla mít ještě? Zase Sky? Všechny bych nejradši takhle měla krásně třpitivě. Nebo ty, to je tvoje album. Já bych tam chtěla mít, já mám měla Chase a toho novýho. Rexa. Jo. Začneme dinosaurem. Máme tady dalšího dinosaura a je to 66. Takovýhle obří dinosaurus. To je jako pustý. Tvoje přání se splnilo. Jo. 138 a je to třpitivý Rex. S malým dinosaurem. Jo. Asi já to milím, tady já to milej. To je on? Jo. A je to H9. Jo. A tady jsou všichni s Ryderem, všechny tlapky. A je to 78. Jo. Takhle krásně, tam jsou všichni. Mě to baví, aby jsem chtěla ještě. A zase Ryder. A je to 6.
Na 4. to už je poslední. No, já se těším. Hned, aby to končilo. To video. Já bych chtěla mít na špitivý fotce kážabian. Společně, aby tam byly. I A další. který to je? Roky? Jo. 32. Máme tady Rockyho, taky třpitivýho. Poslední mi zbývají. A tady máme zase stejnou. To už je druhá stejná. To je 78. Zase Ryder. Jo. 8. Doufám, že tam budu mít. Ať se mi to splní. Máme tady dinosaura a je to 93. Co je? Mně se to splnilo. To není možný, takže ty jsi to řekla, než jsi rozbalila ten balíček a ono to tam opravdu bylo. Jo. Ty máš opravdu štěstí, takže tady máme H15 Jo. a je to, kdo? Je tam Jabba a Sky. Tak my si to dáme do alba. Já. Nalepíme. Album máme připravený. Tady máme ještě další 2 samolepky, to si potom nějak opatrně utrhneme. Nalepíme si kam patří. A teď teda můžeš nalepit 3. Yeah. 4. Juho. Když bychom měli ještě tu 5. Jo. Tak tady vykouká. Má tam kousíček hlavy. Lo. Tak já to jdu napěvit. Tu hlavu. Jo, spojíš. Jo. Hezky si ji tam nalep do toho rámečku. Hned potím. A hezky to tam tref. Hned potím. Přímo. Paráda. A má hlavu. Jo, a má hlavu. Samolepky tam všechny máme. Jo. A ukaž, jak to teda teď vypadá. Ještě tyhle 2 si tam potom musíme nalepit. Jo. A nalepíme je hned? Jo. Já nevím, já jsem to teď našla. V tom albu jsou ještě takhle 4 samolepky. Jo. Tak my si je tam taky rychle dáme. Jo. Teď už je tam máme opravdu všechny. Jo. Tak ukazuj. Okay. Tady nic, ale tady si můžeš dát svoji fotografii, svoji záchranářské jméno a plus k tomu si dát logo a tvé záchranářské auto Jo. nakreslit. Hele, obrázek a chybí nám 5. To Tady nemá. máme. Potom máme tady 2. Tady hlavu. To je takhle. Tady nic. Tady máme. Sky, přímo u Sky. Ano, to nejkrásnější tady. Jo. Rockyho. To je taky krásný. Tady máme auta, tlapky. Asi jako štěňátka, jsou taky malinký. Jo, jako štěně. Tady nic nemáme. Ale Sky, Tady máme dinosaura. a Sky jako štěnátko byla u útulku zimě a tam jí nikdo nechtěl. Byl se jenom ty ostatní. Takže byla malinka. A pak si ji vzal Ryder a všechno je dobrý. Ne, on ujel, on si ani nevšiml a pak se ani běžá a už ji vezmu. Tady máme takhle 2. Tady máme tu stelinky. Tady máme Rydera. Tady máme také dinosaury. Tady taky další. Docela se to zaplnilo na poprvé. Tady taky dinosaurus. Tady je ten starosta. Hamlinger. Tady vajíčka. No, ještě tady máme takhle 3. Na poslední stránce máme taky takovou třpitivou. Jo. A to bylo celý album. Jak se ti to líbilo? Hodně moc. Užila jsi to? Jo. Mně se tohle album opravdu líbí, ty samolepky jsou krásné. Jo. Takže my se s váma loučíme, pro dnešek to bylo vše a uvidíme se u dalšího videa, tak se mějte krásně. Ahoj. Ahoj! Ahoj.